Ahoj děti, co kdybychom se dnes pustili do strany 33, nadepsané C8, pozor, vidím tady nějaký chytrý rámeček, k němu se ještě určitě dostaneme a začneme prvním cvičením, vyčtete zadání, co pak tady je, jo, krátké, jednoduché, počítej, tak spočítáme, 8 plus 4 rovná se, jasný, děkuji, 12 ale pozor, tady 8 plus 4 je také, takže výsledek je to. Ale jak přečíst tyhle ty jednotky? To neznám. Hm, tak od toho je tady ten rámeček. Já ho trošku velikostně upravím, aby se nám to hezky četlo. Ještě takhle, fajn, a jdeme se tady něco dozvědět. Hmotnost měříme v kilogramech. Značíme, tak pozor, tohle budeme číst jako kilogramy, tuhle tu jednotku. Hmotnost můžeme měřit i v gramech. Značíme a tuhle jednotku budeme číst jako gramy. Máme je tady představené, takže tohle přečtu jako jeden kilogram, tohle jeden gram. No a z tohohle obrázku je jasně vidět, že jeden kilogram bude asi více než jeden gram. Tak, už umím číst ty jednotky, no ale teďka mě tady vrtá hlavou. Hmotnost měříme. Co to měříme, hmotnost? Tak se podívám na další obrázek a já tady vidím váhy. Tady jsou dva druhy kuchyňských váh a tady je osobní váha. Takže zjišťovat hmotnost, měřit hmotnost, znamená vlastně vážit, jak je předmět, osoba nebo zboží, protože tady je i hladká mouka, těžké, kolik to váží. Tak jo, hmotnost měříme, zjišťujeme váhu. No a zjišťujeme to v kilogramech nebo v gramech. A tady koukám, že na tom pitlíku je napsáno 1 kilogram, takže na některém zboží, je jí napsáno, kolik to má vážit. Takže tohleto, tahle ta mouka je stejně těžká, má stejnou hmotnost jako tohle to závaží, na kterém je 1 kilogram. Fajn. No a vzpěrači, tak ty se snaží zvednout co největší váhu, co největší hmotnost, tak dozvedne víc, tak je lepší. Bezvadný. Takže tohle čteme kilogram, tohle čteme gram, a jdeme si to přečíst, zkusíme všichni. 8 gramů plus 4 gramy rovná se... Výsledek je stejný, ale nezapomeneme na jednotku. 12 gramů. Další příklad. Čteme všichni. 8 kilogramů plus 4 kilogramy rovná se 12 kilogramů to by asi na úvod stačilo. Jsou tady ještě dva sloupečky. Prosím vás, zkuste to sami. Na chvilku si přerušte video. Tak, výborně. Tak jdeme zase počítat. Tohle je jednoduché. 12 minus 4 rovná se 8. Žádné jednotky tady nejsou. A teďka s jednotkama pěkně číst. Všichni. 12 gramů minus 4gramy rovná se, Řekněte to i s jednotkama? Jasný. 8gramů. Tak a nejdříve sami. Dobře, teď já 12 kilogramů, minus 4 kilogramy rovná se 8 kilogramů. Poslední sloupeček. Řekněte mi výsledek. 5. A teďka čtěte. A já? 12 gramů minus 7 gramů rovná se 5 gramů. Zase přečtěte nejdříve vy. a já, 12 kg minus 7 kg rovná se 5 kg. Tak podíváme se, ano, všechno to máme správně, takže co jsme se naučili? Číst jednotku kilogramy, jednotku gramy, no a používat to v příkladech. Bezvadná práce.